Čau, teď tam dlouho z hry Resident Evil 4 Remake. Minulý díl jsme dělali epický comeback, historický, kde jsme tak trochu ojebali obra, bez toho by se nějaký kvůli nebude. V dnešním díle máme novou chapter 9, dohromady těch chapterů je asi 16, něco takového, netuším. Každopádně máme zase Ashley a pořád jsem de facto bez nabů a teďka jsme tady v nějakém zábavním parku, v nějakém Disneylandu. Už nemůžu dej like odběr. Počkej. Boom. OK. No, dej like odběr. V video popisku běž na můj Twitch, dej mi follow. I tam. Všude vlastně de facto, kde můžeš Instagram, Twitter, kdekoliv. Hlavně tady ty blázne, sdílej to ve družině, než to zakážou. OK. Vlkodlak. Big bad wolf. Wow. A ten kokot. On prostě utekl, jebe mu. Prostě vlk zdrhl. Ty pičo. OK, tak nezdrhl. Každopádně stejně mrtvý. Potřeba bych obchodní. Pane bože. Tak. Ježiš. A nežije. To je sráč, ok, jsou tady klece, do kterých půjdete vy, pokud nenáte odběr. Řekl bych, že docela jednoduchý. Stěry odběr a nepůjdeš a budeš mít štěstí na gambu. Počkej, první box. Vyhýlu se ještě jako dopadně, protože... Use, nebudu si plýtvat červenou, má hodně resources. Udělám si tohle. A to je všechno. Já někde slyším tady to, mám na se, jo. Ty šulina. Mrtvej. Nestihl jsem. To jsem zrovna vyhýlil, vy kokoti, ještě jednou na tady vyběhne někdo z rohu, protože jste černí a já vás tady tady v týdně. To není jako nic, jako to, jo? I'm not racist. Don't be racist, I am a building. OK, tady to bylo hodně. Gunpowder a tak, resources. To bude určitě hodit, počkej, ale kudy teď? Tudy? Já nevím, vypadá to tak. Na téhle straně jsem nebyl. Já musím něco... Ty to ti jebe, já jsem ho neviděl. Lehni si, vole. Teďka použiju tady tu červenou. Tak. Use. Ještě jednou tady mě vyskočí jen tak z někam a... To je nezdechl. Ty vole. To až jsem z toho vypl tu hru. To jsem jako nechtěl. Ale... Účel to splnil a jsem spokojený. Jsem... z nadmíru spokojený. Kudy teď? Já absolutně nevím, to je nějaký bludiště, ale hned v Disneylandu. Real shit, jsme tady prostě hned v Disneylandu. Ne, tady nic nevidím, všechno strašně tmavý tady. Možná to vidíte vy aspoň. A tady ještě něco. Nice. Ty vole, spray. Spray na bebíčko. To určitě bude hodit. Padně Ashley zase jak vosy na zadku, ty vole. No, tudy jsme nešli. Já s naším bludiště, fakt. A slyším jako motherfuckera. Zas. Vyser se na to, jo? Tady nebudem hrát takové hry, budem hrát podle mých pravidel. Teď jsem byl ledově chladný.
Zlej pejsek. Prostě vyleze ty z těch keřů debilních. Ty vole. Zales. Lehni. Šikovnej. To je bedna. Ty pičo, šachy. OK, tak to chci mít minimálně 1000. Kor. V šachách. Na chess.com. A teď svůj spolupráce, to já jsem to řekl. Jo, to je háka. Co jsem otevřel? Tam byly 3, ale to jako potřebuji 3, jestli tam děláš prdel. Jde vám jako tady udělat další 2. Tady nebyly. Počkej, to vlastně tady těchto vyvýšených. Dvě, jestli už jsem tam nebyl. Jenom já debil to neudělal. To bych spíš řekl. No, byl tady jeden. Takže to se tam jde tudy. A tam jo, a tady nahoře je další. Jo, a to se tam jde. No, nice, máme druhý a to je třeba ten poslední jenom. Ten je tam, ale já nevím, jak to tam otevřít, jakoby. Vydaje se, že tam jsme byli a je to zamklý. Očividně nás očividně nechtěl, aby jsme tam šli. Už mě bude co sere, ty vole. Otevřete. Smrdí. Nechcou. Ale ten je, a to... A jo, takhle. Jo, jasný, v klidu. Já vždycky. Tak, a teď dáme poslední. No, jde jednoduchý. No, konečně, ty vole. Disney. Ty vole, kluci, budete mě tady rušit. Mé randíčko tady. Ty vole, počkej. Já tu mám randíčko. High kick. Ty hovado jedno zasraný. Kletni si na zem! High kick? Miluji tady ty high kicky prostě. Všechno? No, si myslím. Oj. Homelander? Kill my bloody son. Ty vole. Uteč. Já jsem tě střelil, ty se z něho zastavit. Přebím. Končíme, jo? Nevyjednávám. Tak. Tady je obchodník s deštěm. Já bych si chtěl něco koupit, prosím. Chtěl bych si koupit armor. Tune up, armor. Tak, děkuji. Sell, tady bychom měli něco. Yes. Sell, power. Si můžu koupit. Resources a můžu si koupit kisu. Když popravdě si myslím, že to je docela k hovnu, protože to nebudu mít co dát. Tudy nahoru. Nebo... Možná tu má došel. Počkej, mapa. Ne, jdu správně. Capindoval. Vinný sklípek, počkat.
Poklady, který jsem nazval perfektní, to jsem velice rád. Ne, já jdu špatně. Já jsem byl. Má nabet do Burkovnice, to je dobré. Co někdo tu je? Co tu kurva je? To ti jebec, to je do hejzu. Už vím, co to je. Tak, umři. Náboj do pistole. Vamos. Já si tudy, či? Nebo to je, kam jsem zase došel. Jaká jsem to, že tam to asi debil. Oj, tam má. Kokot. Tak, teď jdeme 100% správně. Já se nepoučím z té vody. To je osvěžující, když máte kdyby pálivou žvíkačku, prostě chápeš a dáš si čistou hru. To je úplně studené také. Fajnové. Handguny mohu. A jo, tady. Ale má pravdu. Jo, tady docela nějaký hlavy. Tady je asi nějaký pucle. Jsou tu krysy. Tři. Po celém areálu a máme najít a zabít. Dobře tedy. Beru na vědomí a taky úkol splním. No, ježišmarja. Tam je hlava. A já se na to necítím to mít. Takže já jdu ještě pryč. Protože vím, co mi tam čeká a taky vím, že díky tomu, že mám extrémně málo nábojů, tak bych tam dostal tak moc na hovno, kdyby mě to extrémně bolelo. Tak. Takže půjdem sem. No. Vy motherfuckři. To řveš, jak se tě nedotkl. No, jdeme na to. Hej, třikrát jsem tě trefil, chlape. Hej, ty? Klidni se, jo, tady s tím kuhlákáním, jsi tady sám. Jako tady ti motherfuckři. Oj. Zas? Já nemůžu kopat. Kopačku? Je co kdybys šel z dojezu, ty jeden zasraný idiote. Mě štveš. OK, nemám nůž. Tady se nedá hýbat. To je přesně. Tak, no ale nech tu dalšího. Pojď sem. Tak, to máme dalšího a já už nemám skoro náboje, tyhle. Já potřebuji zabít tebe, ty mě fakt štveš. OK, vedle. Trefa? Já nemyslím, jestli mu to něco dělá, že ho trefím do té jeho debilní hlavy.
Jo, mě došly nábe. Já mám moc nábů. On trefil ju. Zvedni se, prosím. Pane bože, doktor, no můžu dělat do shotguny určitě, tady se to bude hodit. Submachine gun. Ty vole. Mám flash? Mám. Bye! Motherfuckers. A to bylo docela čistka, ty vole. Jeden. Ty do hajzlu. Je ty si reload ranej. Nešaj na ní, jo? Je pod mou ochranou, chlape. Ty pičo, tak ty jsi fest otravný. A on vlastně o tím tvoří, ale ty idioty. Já musím rychle zabít, protože já s nima se fakt Ježíšmarja. Já mu to nic nedělám, musím za ním. Už, dobrý. OK. Já nemůžu šutit. Dobrý, s váma se srát nebudu. Na vás si rovnou dělám jakože... A dobrý, já ještě mám... Tak, hromadná čistka, další. Přebyl si náboje. Taň, prosím. Je to dobré, bude na dlouho. Vypadni. Mně se dělá ten motherfucker. Tak tohle, že insane, nesnáším. Já vás nejebu a já prostě jdu hnedka za tím dementem. A já ho že vyjebu. Úplně sra. No jdu nahoru, sedu na to. A domlátím ho tu. Jako si hraješ? Končil, co rozumíš? Jde za mnou ještě? Dobrý jde. Naposled, vole, takovéto věci, vole, se tady dít nebudou. Ready, můžem jít. Ty pičo, flyný. Drej prostě, jo? Prostě uteč. Protože já tak trošičku už nemám náboje. Jau. Vzhledem žutých znovu tam budu se hodit granát. Jo, tam hodím. Co s těma nemusím zhrát s těma dementama. Tak, takže dám boje do pistole, OP. Tak. Vezmem hlavu. Obtained goat head. Brzo jste mi dali náboje. Tak to vám úplně jebene. A pušky to něco je? Jeden z šesti. Tady zkoušíte na mě, vole. Má kosu. Svonka, on si myslí, že OG. Debil. Noobe zasranej. A hlavně neskoušet takové věci. Přijde to na takový zásek ve toho běhání, vole, debilní.
Že jo? No, prostě, ale... Má to, kámo, tak to nechápu, co to je, ale... Ukazuje mi, že mám 100 FPS, ale... Když to byla moje fotka, ty kokot. No, počkej, tady je to. Jo. No, tady to savenem. Tak, no a tohle je každopádně pro dnešní dušek, no, to líbilo, ano? Teda, už je jsem líbil, je to like, odběr a uvidíme se další raz, zatím zdar.